Já to osobně hodně hodnotím perfektně. Jako je to úžasná zkušenost jak pro mě, tak si myslím, že pro všechny holky a celý ten realizační tým taky, protože jsme fungovali a museli jsme spolu fungovat od začátku do konce. A pro mě to je speciální v tom, že ty holky vlastně už skoro znám rok a tohle to je vrchol té sezony, vrchol úplně té celé přípravy, která začínala někdy listopadem nebo ještě dříve a scházeli jsme se každý měsíc a udělali jsme hordu práce a ty holky prostě do toho šly s nadšením, si myslím, že upřímně a dali do toho co nejvíc, takže já jsem absolutně spokojená. Bohužel čtvrté místo hodně bolí, ale za tou bolestí je obrovská hrdost a láska. Příprava začínala hnedka podle mě od prvního momentu, kdy jsme přijeli a hlavně jsme se soustředili na regeneraci od prvního zápasu, po prvním zápasu a po každém tom zápase. Ty holky musely být v pohodě co nejrychleji jakoby po tom zápasu, aby stihly nějakým způsobem regenerovat jak fyzicky, tak i mentálně, aby byly v pohodě, aby se jim dobře usínalo a tak dále. A to zahrnovalo hlavně individuální meetingy. A samozřejmě potom na začátku dne nějaká tam mentální příprava, aby se cítili jako nějakým způsobem s tím tlakem stotožněné a zvládali to efektivně. Je to jako den a noc, musím říct. A mezi holkama a klukama je rozdíl asi hlavně ten, že holky mají větší vhled do toho vnitřního světa. A na druhou stranu, fotbal bych řekla, že je sport, který si úplně nezakládá na nějaké mentální přípravě. Je to více sport, který se opírá o nějaké intuitivní fungování v té hře, zatímco softball je hodně o přemýšlení. Jo? A tím pádem tam je spousta prostoru pro to přemýšlet nad věcma, nad kterýma nechcete úplně přemýšlet během toho zápasu. Takže tam je určitě mnohem větší porozumění, otevřenost a motivace na těch věcech pracovat. Ten kontakt nadhazovačka a jedna pálkařka mě to hodně připomíná jakoby jeden gem v setu v tenise. Kdy člověk musí jako vyhrát, ale potom zároveň po tom vítězství nebo prohře začíná zase od nuly a musí pokračovat v tom fokusu a nenechat se prostě takhle nějakým způsobem zlomit nebo rozptýlit prostě něčím, co se stalo. Jo? Na druhou stranu zase v tomhle tom mají ty nadhazovačky asi trošku výhodu, že mají více pokusů než holky na pálce. No, ale je to, ještě bych řekla jednu věc, a to je, ty nadhazovačky mají brutálně náročnou roli v tom, že to je individuální sport se zodpovědností na té týmové úrovni. A to pro nás jako tenisty, my jsme to v podstatě neznali, nebo já jsem to poznala možná ve státech, když jsem hrála za univerzitu za tým, ale jinak si tam jedeme na svoje triko a co si pokazíme, to si pokazíme jenom pro sebe. Já bych řekla asi tak 10 věcí každý den, to je neskutečné, se řežu prostě non-stop s těma holkama. Myslím si ale, že to nejvtipnější přišlo právě před tímhletím zápasem od Janči Furkové, úžasného člověka, úžasného lídra, který je pro mě inspirací. A byl to příběh o praotci Čechovi a praotci Vojtovi, který učí náš tým adaptovat se na cokoliv. Například na to jet do Kanady, ztratit zavazadla a hrát úžasný turnaj 10 dnů bez pálek, bez helm, bez čehokoliv, bez spodního prádla a tak dále. Takže v tomhle to bylo úžasné a tímhletím vtípkem v podstatě řekla něco, co tomu týmu připomnělo, že má ty schopnosti přizpůsobit se i na takové týmy, jako je třeba Itálie a proto to byl takový boj, jaký to byl až do konce. Budoucnost je nejasná, každopádně, když jsme si volali úplně poprvé s Vojtou, tak jsem mu říkala, že by to byla pro mě čest spolupracovat s tímhletím týmem a pokud to bylo myšleno vážně na začátku, tak teďka to je myšlené absolutně ultra mega galakticky vážně, takže takhle pokud bude příležitost, tak zůstávám samozřejmě, ale uvidíme, jak co, pokud se najde lepší cesta, lepší možnosti, tak ať ten tým jde kamkoliv i beze mě.